O minulém víkendu patřil Hradec Králové hip-hopu. Po čtvrté se tu sešli příznivci této kultury z Česka i z Evropy. Na pódiu pak kromě domácích muzikantů vystoupily mnohé americké hvězdy. Jako by tu hip-hop odjakživa byl. Přitom ještě před 10 lety byly široké kalhoty raritou a tažení proti sprayerům se ocitalo na předních stránkách novin. Dnes je to zkrátka jinak. Jak se hip-hop do Čech dostával a kde se nachází dnes, o tom více Afro, šéfredaktor časopisu Barák na festivalu Hip Hop Camp. Česká hip-hopová scéna začala vznikat na začátku 90. let, zhruba okolo roku 1993 se datují takový první pokusy skupin jako PSH, Peneři, Strýčka, Homeboy a WWW, který tady natočili několik demokazet, který rozputili mezi svoje kamarády a tím to začalo. Mladí lidi začali jezdit ven, začali jezdit do Německa, hlavně do Berlína, kde je totálně ohromil fenomén graffiti. V tu dobu vlastně Berlín bylo nejpomalovanější město na světě, pomalovanější než New York. A proto i kořeny vlastně českého hip-hopu jsou v tom graffiti, protože tehdy to tady tím malováním začalo a na to právě navazovaly tyhle první skupiny, jak jsem říkal, PSH a WWW. To byly v podstatě hip-hopové skupiny lidí, kteří zároveň malovali to graffiti. Důležitý moment byl v roce 96, kdy tehdejší label Polygram upsal skupinu Chaos a udělal tak vlastně nějaký první velký boom českého hip-hopu. Najednou se jakoby Češi dozvěděli, co to je hip-hop, protože jim to zprostředkovala česká kapela. Spousta teenagerů, který třeba by jinak poslouchali disco, se najednou našla v tom hip-hopu a od té doby to vlastně v podstatě jde z tohohle pohledu jenom nahoru. Samozřejmě to sebou nese i takový určitý rozpouštění té formy nebo jakou komercionalizaci. Z jistého pohledu mě to jakoby může mrzet. Za rok bude populárnější jiný žánr, budou poslouchat něco jiného. Na druhou stranu se děje to, o čem jsme vždycky snili, že v těch dobách nebylo možné uspořádat festival. Když poslouchá nějaký žánr 100 lidí, nemůžete pro ně uspořádat festival. Když poslouchá žánr 100 lidí, nemůžete pro ně uspořádat ani koncert se zahraniční kapelou, protože to prostě není možný. 100 lidí to zkrátka nezaplatí. Tahle situace to umožňuje, takže já myslím, že se to akorát přirozeným způsobem vyvíjí. Nejsem snílek, nejsem naivka, viděl jsem to u jiných žánrů, vím, jak to půjde. Ten hip-hop se dostane na svůj vrchol z pohledu nějakého masového zájmu. A pak půjde zase dolů, protože všechno se vyvíjí v takových vlnách. A nemrzí mě to, je to úplně prostě přirozený vývoj, užívám si to, co je a je to v pohodě.